Takže čau, tohle mám. A já jsem Tiki. A naučíme vás flipa. Já to zkusíme. Takže na flipa potřebuje středně vysoký olí. No, asi takhle. No a pak prostě přední nohu si dáš někam sem, takhle. To si našikmo, každý dává jinak. Já ji dávám tak sem, jo. Prostě já ji dávám rovně, no. On někdo ji dává na šikmo. Já ji dávám zase na šikmo, takže jako. No a zadní nohu normálně jako na olí, ne, na ples. No. Pak prostě jako na olí se odrazíš, stáhneš to a prostě jako to kopneš do strany. Ta deska ti vlastně udělá taková. No a to je zase tak, že každý to dělá jinak, jo. Třeba někdo to táhne to takhle, jo. Prostě pryč. A já to dělám tak, že to táhnu tak jenom sem, kousek jenom, jo. Jakoby to zdupnu dolů prostě. A prostě pak to dopadneš na sebe, bude jako pohoda, víš. Pane čaj, neznám. Dopadne se. Nedám. Já ho zahodím, ty vole.